profesor Markšís je evangelický teolog a je pro mě velkou ctí, že Palackého přednášky, ke kterým mám zvláštní vztah, zahájí právě evangelický teolog. Mám k ním zvláštní vztah proto, protože před rodným domkem Františka Palackého jsem byl v roce 1956 dekorován čestným titulem vzorný zdravotník Československé lidové armády. To bylo před rodným domkem Františka Palackého v Hoclavicích, mám o tom fotografii. Profesor Markšís se obírá ranými křesťanskými dějinami a jeho přednášku jsme nazvali pro české publikum Vstup evangelia do velkého světa, nebo vstup v křesťanství do velkého světa. Profesor Markšís to specifikoval vlastně ve své přednášce. Nicméně našim poradcům se to zdálo příliš dlouhé, takže jsme to zvolili jako podtitul. To jest křesťanství, judaismus, nebo judaismus, křesťanství a gnóze ve svém vzájemném vztahu a v tom tedy ta otázka, jak je máme popsat, protože ten běžný obraz je ten, že křesťanství se vydělilo z židovství a gnoze později je ovlivnila jako jakési vnitřní nebezpečí. Ve skutečnosti, jak uvidíte, je tomu jinak. Křesťanství se sice oddělilo od synagogy tehdejší doby, přesně řečeno, křesťané byli po zhruba od konce prvního století z synagog vyháněni, nicméně vzali si do té své, na tu svou cestu do velkého světa židovskou Biblii, křesťanský starý zákon. Takže tady k jakémusi rozvodu nikdy nedošlo, i když prakticky vymřela ta větev křesťanů, kteří původně byli Židy, tedy byli obřezáni, ale křesťané si vzali do svého výjimku Bibli Židů. Gnoze bylo zásvětné hnutí, v podstatě bychom řekli jakýsi populární platonismus, který ale byl ovlivněn zase silně židovskou mesiášskou ideou. To nebyl jenom výklad světa, že předmětný svět je druhořady, ale bylo to velké vnitřní vzepětí k tomu tento svět podrobit určité kritice. Jak se to vzájemně snášelo, jaké byly ty vzájemné vztahy, jak to máme popisovat, tak o tom vám už víc poví profesor Markšís. Profesor Markšís, jak jsem řekl, je profesorem raných církevních dějin, je to teda můj kolega těsně vedlejšího oboru. Byl dlouhou dobu profesorem na různých německých univerzitách, teď byl po několik let prezidentem, něco jako rektor Humboldtovy univerzity a v současné době je viceprezidentem, počas jako u nás v učené společnosti bude prezidentem Berlínsko-Braniborské, to znamená té bývalé Pruské akademie věd. Tak to je všechno, co jsem vám chtěl o něm povědět. Doufám, že vás to bude zajímat a teď ho poprosím o to, aby se ujal slova. Je to opravdu velká čest, že dostávám dárky před svou prezentaci. Což znamená, že ve mě vkládáte velkou důvěru. Vy všichni, kteří jste mě tak přátelsky pozvali, takže vám velmi děkuji. Děkuji vám za laskavé pozvání, abych zde přednášel. Velmi si toho vážím. A jsem velmi rád, že mohu vystoupit jako první v rámci série přednášek Františka Palackého zde v učené společnosti. Musím přiznat, že v rámci přípravy jsem si připravil také některé znalosti o Palackém, respektive zopakoval jsem si některé věci a opravdu jsem si připomněl, jaký to byl skvělý člověk. A jsem velmi rád, že se opět přicházím do kontaktu s touto velice zajímavou osobností. Zároveň jsem ale narazil na některé zajímavé otázky. Byl to český historik středověku a já na druhou stranu jsem
teolog, který se zajímá o dobu antiky, řecko-římské období. Takže je zajímavé, jak propojit takovéto dvě oblasti bádání, ale myslím, že je zde určitá paralela. František Palacký se pokoušel nacházet českou identitu v kontextu evropského středověku a také raného novověku 15. století, ještě řekněme. A během jeho života byla česká společnost marginalizována. Bylo to spojeno s utlačováním v rámci habsburské monarchie a já jsem si uvědomil, že jeho život byl opravdu nesnadný. Já se také ale vlastně zabývám marginalizovanými proudy. Ne v historii středověku, ale v historii starověku. Křesťanství a zejména gnosticismus a také judaismus do jisté míry jsou marginalizované skupiny v době starověku. Takže to, o co se pokoušel Palacký, je do jisté míry podobné s tím, o co se pokouším já, kdy se snažím podívat na skupiny, které byly v určité době marginalizovány. A pokusím se reidentifikovat jejich identitu na pozadí narrativ jiných historiků, historiků řecko-římských náboženství, římské říše a také určité skupiny lidí, která do toho celého zapadá. A takže vlastně není tak úplně náhoda, že zde vystupuji dnes v rámci tohoto cyklu přednášek Františka Palackého, kdy se snažím novým způsobem zmapovat marginalizované skupiny v historii. Opakuji, on se také pokoušel o nové zmapování historie, které bylo vzdáleno době, v které žil. By byl tedy takový úvod, který se týká Františka Palackého. Tohle, myslím, je z bankovky, tento portrét. A teď bych se rád podíval na samotnou přednášku. Proč se vlastně snažíme novým způsobem zmapovat historii náboženství? Pamatuji si, že když jsem byl malý a byl jsem ve škole, tak jsem poprvé spatřil mapu, která se zcela odlišovala od tradičních map, které jsem znal doposud ze 16. století. Toto je zcela nová mapa, kterou jsem viděl, bylo to, když jsem byl v Berlíně na střední škole. A když se podíváme na to, jak ta mapa se liší od těch tradičních, tak to znamenalo velkou změnu. Jde o to, že Evropa už není v centru. Evropa byla v Mercatových mapách stále střediskem a stejně tak v dalších mapách od 16. století do 20. století. A tady najednou máme dojem, že ta mapa vypadá zcela jinak. A to je právě význam toho, když vytvoříme mapu zcela jinak. Když se snažíme podívat na svět novým způsobem. A stejně tak, když se podíváme na křesťanství, judaismus a gnosticismus. Petr Pokorný již částečně vysvětlil mimochodem, co je to gnosticismus. Já se na to také podívám v rámci své přednášky. A doufám, že vy budete také se mnou vnímat jinak tu náboženskou mapu, kterou jsme znali z dřívějších dob, k
když jsme se podívali na mapy poprvé a měli jsme dojem, že svět je zcela jiný, než jsme si mysleli, než jsme viděli. Moje vystoupení je rozděleno do dvou částí. První, judaismus a křesťanství. Druhá se týká gnosticismu. Konkrétně, když mapujeme judaismus a křesťanství jinak, než jak je to tradičně pojímáno z posledního předposledního století, tak se podíváme, jaké to má následky pro chápání gnosticismu. Takže to bude právě předmětem té druhé části. A pak několik slov na závěr. První část, tedy starověký judaismus, nebo antický judaismus, antické křesťanství a novodobější mapování těchto náboženství. Hovoříme o změnách, o kterých jste již možná slyšeli, když jste studovali. A samozřejmě jste slyšeli o starověkém judaismu a křesťanství. Dosud, když jsme hovořili o křesťanství, tak se zdálo, že je to nové náboženství, které se vyvinulo z judaismu do konce prvního století našeho letopočtu a později bylo oficiálně uznáno. Jeden zajímavý důkaz je začátek křesťanství, jakožto známého náboženství, které bylo zcela odděleného od judaismu. A to známe ze skutku apoštolů, 11. kapitola, kde se tvrdí, že Antiochie, jedno z velkých měst starověku, které se dnes nachází na hranici Sýrie a Turecka. Takže toto byli křesťané, kteří již v té době se označovali jako křesťané, křesťany. A to si vlastně můžeme říci, aha, takže tady už máme ten bod, kdy začíná to nové náboženství, tady už máme první lidi, kteří jsou označováni jako křesťané. Ovšem, jakmile se podíváme na to trochu podrobněji, tak si uvědomíme, že to byl latinský termín, který lze srovnat s jinými latinskými termíny, které identifikují určité podskupinu, například Herodianoi ze řečtiny. Zkrátka jsou to lidé, kteří podporují určitou síť, v daném případě se jednalo o krále Heroda. A takto tady vzniká to označení, což tady vůbec neznamená, že se jedná o nějaké nové náboženství. Pouze je to latinské označení pro skupinku lidí, která je určitou podskupinkou, protože se týká nějakého pojmu. Takže pokud jde o tu první zmínku termínu křesťané, tak je třeba být obezřetní, protože bychom to neměli směšovat s tím, co dnes označujeme tímto pojmem. Die Christiano, německá verze. Byla to zkrátka spíše tady skupina lidí, která byla spojena s Kristem. Takže se nejedná o označení nového náboženství, které již vzniklo uprostřed prvního století. Ačkoliv je to zmíněno ve skutcích apoštolů, spíše to tedy označuje, jak říkám, určitou skupinu. Když se ale tento termín objevil
ve Skutcích apoštolů, nelze toto označit za vznik nebo počátek nového náboženství, ale spíše lze říci jako uznání skutečnosti, že v Judsku tehdy existovala tato skupinka, která byla s Kristem spojená, ale nemůžeme tvrdit, že již byla oddělená od judaismu. Takže se nabízí otázka, takže kdy? Kdy tedy vzniklo křesťanství jako vlastní náboženství v tom pravěku? Odpověď na tuto otázku, kdy tedy došlo k vzniku samostatného náboženství křesťanství, byla dána mnohem později, až v posledních několika letech. V 90. letech se hovořilo o velice dlouhém období proplétání. Hovořilo se o určitém oddělení cest. To znamená, že byla dlouhá doba, kdy lidé stále chodili do synagog, kdy stále měli, kdy stále například dodržovali jisté zvyky. Takže po dlouhou dobu bylo velice obtížné identifikovat na základě jednání, chování, kdo je křesťan a kdo už není. Takže je to určité postupné oddělování cest. Autorem je Philip Alexander, který je nalevo. Je to britský odborník na antický judaismus. A pak je zde také Dan na tom druhém snímku napravo. A ti tady hovořili o tom postupném oddělování cest, které ovšem trvalo velmi dlouho. A určitě po dobu prvního a druhého století ty cesty byly souběžné. A až pravděpodobně na začátku třetího století začalo být jasné, že křesťané už se výrazně oddělují od judaistů. To znamená, že již mají své zvyky, eucharistii a tak dále. Takže ještě jednou dlouhý proces oddělování se dvou cest. A tento proces nakonec oddělil náboženství a dal tedy zrod křesťanství jako samostatnému náboženství. Takže toto je bádání 80. 90. let 20. století. Na tom se shodli odborníci křesťanství a judaismu. Ovšem, na konci 90. let a na počátku nového tisíciletí se paradigma zcela posouvá. A to díky jistým poznatkům, které byly poměrně nové. Jeden je následující. Ve 4. století v Antiochii, město, které jsem zmínil, které bylo zmíněno v Skutcích apoštolů, takže v Antiochii ve 4. století, to znamená po Konstantinovi, po Juliánovi, křesťanští biskupové již říkali, nechoďte do synagogy. Takže evidentně ve 4. století antiochští křesťané chodili i do synagogy.
ctili šabat a v neděli chodili na mše a na eucharistii. A nebyl s tím očividně problém. Až biskupové ve 4. století s tím měli problém a říkali lidem, nechoďte do synagogy. Takže pokud toto kázali svým komunitám, tak je otázka, zda je ale lidé vždy poslechli. Čili je jasné, že v některých regionech, v Sýrii například, v některých komunitách ve 4. století tady nebyla jasné oddělení judaismu a křesťanství. A další poznatek se týká těchto dvou pánů. Nalevo je německý historik Clemens Leonhard a napravo je kolega z Jeruzaléma Yuval, který se zabývá židovskou literaturou starověku. A jejich postřeh se týká vývoje liturgie v období Pesach. Židovské texty byly stále křesťany používány. A dále, že Židé používali některé křesťanské myšlenky. Přebírali některé elementy křesťanské liturgie. Takže ta liturgie Pesachu se do značné míry prolínala. A to ve 3. a 4. století. Takže na počátku 21. století tito dva pánové zveřejnili knihu The Ways That Never Have Parted, to znamená cesty, které se od sebe nikdy neoddělily. To se samozřejmě týká období starověku. Dnes samozřejmě počet lidí, kteří chodí do synagogy i do křesťanských katedrál, je samozřejmě opravdu velmi omezený. Ale pokud se bavíme o starověku, tak opravdu to bylo dokázáno. To je Anette Yeed a nalevo je Adam Beckford ze New Yorku. A ti zveřejnili pragmaticky pojaté eseje, kde tady se ukazuje, že ty cesty po dlouhou dobu se od sebe vůbec neoddělily. A to až do pozdního starověku. Bylo to prolínání, ty cesty byly propojené. A ve starověku se nikdy neoddělily. Ale to samozřejmě neznamená, že v určitých oblastech docházelo k tomu oddělení. Například nikdo ve 4. století nemohl být biskup, pokud byl proti Ježíši Kristu. To ano, ale přesto zde byly určité jevy, které očividně museli biskupové připomínat. Ohledně judaismu se vedly debaty například a v židovských textech o tom pojednává Daniel Bojaring, ortodoxní rabín ze Spojených států, který říká, že byly určité texty, kde křesťanská myšlenka o Kristu, o oddělení božské hlavy, což je něco, co nám připomíná Evangelium Jana, to je také zakotveno v těch židovských textech. Takže my to dnes chápeme jako křesťanskou teologii, ale přitom to bylo také i v raných židovských textech. Takže to, co známe z Janova evangelia, tak se promítá i do raně židovských, raně judaistických textů. Bojarin tady toto ukazuje v některých konkrétních rabinistických textech. Takže některé teologické myšlenky byly zkrátka sdíleny. A lidé
téměř jakoby lavírovali mezi křesťanstvím a judaismem. Takže to, že by judaismus a křesťanství byly dva oddělené bloky, které je možné od sebe snadno oddělit, neplatí. Protože ten proces oddělení pokračuje až do středověku. Samozřejmě existují určité společenské vrstvy nebo určité geografické části, kde ta úroveň promísení je odlišná. Takže to by byla první část mé přednášky. To, co jsme se dozvěděli za poslední 20 let bádání, je tedy to, že tradiční mapa, judaismus, římské náboženství a náhle zrod křesťanství, to je mapa, která je příliš zjednodušená a nezobrazuje proto reálně vývoj náboženství ve starověku. Křesťanství nevzniklo z ničeho nic, byl to velice dlouhý proces. A představa, že judaismus je jakési mateřské náboženství a křesťanství je jakési dceřiné náboženství, také není zcela správná, protože to oddělení, ke kterému dochází až někdy kolem toho 4. století velice pozvolná, však, jako bychom zapomínali, že i judaismus se proměnil, takže to není vztah matka a dcera. Jsou to spíše dvě dceřiná náboženství hebrejské Bible starého zákona. A křesťanství tedy nelze vnímat jako odštěpení, kdy judaismus by zůstal nezměněn. Jsou to spíše tady sesterská náboženství, která pochází ze hebrejské Bible, ze starého zákona. Druhá část. Následky tohoto nového mapování starověké religionistiky pro model starověkého gnosticismu. Proč se vůbec zabývám touto otázkou? Chci vám ukázat, že tento nový pohled na mapu náboženství nám umožňuje do jisté míry opustit některé staré frustrující debaty. Takže tím lépe pochopíme to, o čem se zde bavíme. Gnosticismus. Moje znalosti češtiny jsou mimochodem omezené, ale Petr Pokorný již něco o gnosticismu také řekl. V každém případě gnosticismus je oblast, kde se objevují letité spory. Je to židovský proud, křesťanský anebo snad pohanský. Někteří lidé, možná někteří z vás, mají jasný názor. Nebo někteří z vás, pokud to znáte, tuto debatu, tak víte, že ty debaty jsou velice ostré. Křesťanství je židovské, promiňte, gnosticismus je křesťanský proud, nebo židovský proud. Zkrátka, je to vždy velice jednoznačný názor. Někdo tvrdí jenom striktně ne, je to pohanské hnutí. Ale dnes se můžeme podívat na to jinak. Když se podíváme na ty, kteří tvrdí, že je to židovský proud, na ty, kteří říkají, že je to křesťanský proud a na ty, kteří věří, že to není ani křesťanský, ani židovský proud, ale pohanský proud, tak
aniž bychom se zabývali nějakými podrobnostmi, se musíme nejdříve podívat na to, co to vlastně je gnosticismus. Co tímto pojmem označujeme? Začnu takovým triviálním pojetím. Je to pojem, který vznikl v 17. století. To znamená, není to nějaký starý pojem. Není ze starověku. Když slyšíte anglické slovo gnosticismus, gnosticism, tak se podobá tomu francouzskému, které vznikalo v rané religionistice. Existuje ovšem řecký pojem gnostikos, který označuje určitý typ vědění. Platon používá gnostiké episteme, což znamená tvrdou vědu, nebo řekněme exaktní vědu. To znamená filozofie, kdy se jedná o nejvyšší stupeň filozofie, to znamená matematika, Bůh jako jeden, jako princip čísel. Takto byla tady chápana gnostiké epistémy. Tady určitá znalost, která se týká exaktních vědění, exaktních poznatků. Moderní francouzský a anglický termín gnosticism se vztahuje k řecké antické frázi, která tedy pochází z toho pojmu, který označoval ty exaktní vědy. Zároveň však gnoze odkazuje k řeckému slovu, který je zde napsán na slajdu, vědění, ale také rozpoznání určité osoby. To znamená, že máte znalost o tom, koho máte před sebou. Když se podíváte do antické literatury řecké, podíváte se na pojem, který označuje vědění, poznatek, tak Plutarch popisuje, jakým způsobem je možné rozeznat Alexandra Velikého. Přichází proti vám hodně lidí a jak mezi nimi poznáte Alexandra Velikého a odlišíte ho od ostatních lidí, od vašeho dědečka, otce, rodiny a tak dále. Takže ho vlastně popisuje a tvrdí, že je to určitý pohled v jeho očích, určité fyzionomické detaily jeho tváře, které nám umožňují rozpoznat Alexandra a odlišit ho od ostatních. A pokud ho rozpoznáte od ostatních, pak máte určitou znalost o tom člověku. Je to zkrátka jasné, toto je Alexandr a nikdo jiný. Ale zajímavé je, že tento pojem byl nejdříve používán určitými skupinami a později se používal pro označení určitých skupin starověku, což je zajímavé, protože poznání byl klíčový termín pro mnoho různých proudů. Avšak dnes toto používáme pro specifickou skupinu. Přitom dnes i my všichni, nám všem jde o poznání, o poznatky a vědění. Všichni chceme rozpoznat Alexandra Velikého, abychom ho mohli náležitě pozdravit a aby se nám nestalo, že ho na ulici přehlédneme. Takže v kultuře, kde vědění je důležitou hodnotou společenskou a směřuje k tomu vzdělávání a
univerzitní vzdělávání, filozofické bádání. Tak najednou máme zde určitou skupinu, které se tento pojem, ke které se pojí gnoze, vědění. A to po 17. století. Takže dnes gnostik a gnosticismus se týká právě této specifické skupiny, o které se budeme bavit. Takže teď mi dovolte, abych ti trochu popsal. Pokusíme se charakterizovat tento proud, je křesťanský, židovský nebo pohanský. A podíváme se, na to, jaké jsou ty hlavní rysy lidí, kterým dnes říkáme, nebo které dnes radíme do gnosticismu. Já bych ale teď se vlastně k tomu samotnému popisu neuchyloval. Spíše poukážu na jiné práce, které se tímto zabývají. Spíše se teď podíváme na to, jak se dá toto hnutí propojit s židovstvím, pohanstvím a křesťanstvím. A nejdříve bych se podíval na jednu osobnost. Nenašel jsem obrázek, což je zajímavé. Z 19. století někteří badatelé zkrátka vůbec nemají žádný portrét. Byli to asi marginalizovaní lidé. Je to Moritz Friedlander, který byl rabínem v Budapešti. A bohužel neexistuje žádný portrét. Byl to liberální žid, takže určitě by neměl problém s tím, aby ho někdo vyfotografoval. Ale bohužel vzhledem k postavení judaismu v 20. století zkrátka se žádná fotografie nedochovala. Takže máme zde pouze nadpis na jeho knize Předkřesťanský židovský gnosticismus. Friedlander je klíčová osobnost, která popisuje gnosticismus jako jasně židovský proud. Je škoda, že dnes jeho práce někdy zapomínána. Jeho první jméno Moritz bylo dokonce neznámé v některých knihách o gnosticismu. Kurt Rudolf například uvádí špatné jméno, Georg Friedlander, ale já vám mohu zaručit, že skutečně se to jeho pravé jméno je Moritz. Proč byl přesvědčen, že to židovské hnutí, gnosticismus? Četl gnostické texty a došel k přesvědčení, že se v nich především pojímá o židovské, o hebrejské Bibli. A analýzou těchto textů tady si učinil tento závěr. Hovořil o gnostických skupinách, které zase popisují jiní autoři a kteří mají své vlastní texty. A opravdu jak je tam zkrátka snaha jiným způsobem popisovat svět jako mýtus nebo mytologický příběh, který je vzdálený racionálnímu chápání počátku světa. A alegoričností těchto textů,
to je vlastně, nebo ta alegorizace, to používají nejenom Židé, ale používají také křesťané, používají také Platon. Přesto však Friedlander byl přesvědčen, že ten způsob popisování vzniku světa v hebrejské Bibli dokazuje, že je to židovský proud. Řešil určité interpretační problémy Bible, které se odráží ve srovnatelných rabínských textech, helenistickém judaismu. Takže zkrátka, Friedlander byl přesvědčen, že pokud chceme chápat gnosticismus, pak nejlepší způsob je interpretovat gnosticismus jako určitý židovský proud, jako třeba křesťanství. To znamená, lidé, kteří se snažili chápat judaismus z hlediska racionálního, byli to lidé, kteří se snažili, byli to lidé, kteří usilovali o racionální poznání a zároveň to byli ale Židé. Takže takto chápe gnostiky. Friedlander byl liberální rabín, takže sám chtěl patřit do habsburské monarchie, byl liberální, moderní badatel, zároveň Žid, takže sám zároveň se nevzdával té své tradice a přitom žil v moderní době. Takže do jisté míry tato osobnost v gnosticismu možná spatřila sama sebe. A ten projekt liberálního judaismu, o který se sám snažil, když působil v Budapešti a také v jiných oblastech svého působení v habsburské monarchii. Zcela jiný pohled na gnosticismus nabízí jeden z mých dávných předchůdců v Berlíně, Adolf von Harnack. Vedoucí osobnost, odborník na antické křesťanství, také přední organizátor německého systému institucí vyššího vzdělávání, například Plancková společnost, německý výzkumný fond, řada organizací je založena na tom, co vytvořil právě von Harnack. Ten byl přesvědčen, že gnosticismus se vůbec netýká judaismu. Byl přesvědčen, že gnosticismus byla helenizace křesťanství. To znamená, kdy křesťanství, které pochází někde z nějakých vzdálených provincií mezi rybáři, a najednou se ty myšlenky dostávají do vyšších vrstev společnosti, vzdělaných vrstev a do větších měst starověku. Takže se křesťanství dostává z periferie do centra mezi vzdělané vrstvy starověku. Jak je možné se takto dívat na gnosticismus? Harnack se díval na některé gnostické texty, kde jsou určité elementy platonské filozofie. Například, jak nejspíš víte, jeden z klíčových momentů platonské filozofie je, že všechno na světě má duchovní rozměr nebo myšlenku, že zkrátka za určitou realitou je nějaká myšlenka. Toto je stůl, protože někde existuje myšlenka stolu.
je to zcela spirituální myšlenka, ale to, co vidíme před sebou, je ten fyzický stůl, který zkrátka jen zhmotňuje tu spirituální myšlenku. Ta duchovní nebo spirituální, takže ta duchovní a reálná fyzická podoba stolu. A někteří gnostikové tuto myšlenku přenesli do gnostických textů a do biblických příběhů. To znamená, myšlenka, že existují určité spirituální podoby věcí, které byly umístěny v mysli Boha. Takže máme gnostické texty, kde se hovoří o těchto myšlenkách, které náleží Bohu. Jakýsi princip a jeho emanace, což se je společné s Kristem, s církví, pozemní církví, s zhmotněným, stělesněným Kristem, který je zhmotněním spirituální myšlenky. Takže Harnack řekl, že to je platonizace křesťanství. A že proto ve starém zákoně je to též a navazuje se na to v novém zákoně. Měl bych také zmínit, a to spíše jenom na okraj, tu myšlenku helenizace. Tady napravo mladý Harnack, který navázal na France Overbecka. To byl přítel Nietzscheho. A Overbeck byl nepřítel Harnacka. Vedli mezi sebou opravdu velmi ostré spory v německé religionistice na počátku 20. století. Dokážete si možná představit ty spory, protože koncept helenizace a gnosticismu jako vrchol helenizace křesťanství a tato filozofie, která by měla vliv na křesťanství, byla pro Overbecka nepřijatelná. Ačkoliv částečně právě z Overbecka původně čerpal. A tady jenom krátká zmínka. Petr Pokorný samozřejmě zná všechny tyto osobnosti. Já když jsem... Tady máme na... Levo Martina Hengela a Louis Abramovsky, které jsem znal ze svého akademického působení. To byly lidé, kteří věřili, že gnosticismus je něco, co je také pevně spjato s křesťanstvím. A když jsem byl student, tak mi říkali, tak to je opravdu třeba gnosticismus chápat. Nehleďte na to, co říkají ostatní. Ovšem, na začátku 20. století existovala třetí hypotéza. Gnosticismus není ani židovský, ani křesťanský proud, ani, tak jak říká Friedlander, nějaká interpretace Bible, židovských textů, ani, tak jak říká Harnack, vrchol helenizace křesťanství, ale pohanské hnutí. Pohanský proud, který pouze využívá některé židovské a křesťanské texty. Ale není to přesto ani židovský, ani křesťanský proud svým počátkem, ani svou podstatou. Toto jsou dva představitelé této
hypotézy. Působili v Göttingenu Wilhelm Busset, odborník na Nový zákon, a Richard Reitzenstein, odborník na perské a římské náboženství. Takže tito tvrdili, že konstrukt v gnostických textech, podle kterého je možné se spasit prostřednictvím poznání a ne prostřednictvím krve Krista nebo prostřednictvím krve tak, jak se tvrdí v judaismu, nebo něčím jiným, jak se tvrdí v Pentateuchu, ale že zkrátka je ten konstrukt zcela odlišný. Je to myšlenka, že se spasíme skrze poznání. Poznání nám umožňuje dostat se do nového života, a to již za současného života. A můžeme tak vyzrát nad smrtí. Reitzenstein a Busset tady tvrdí, že toto jsou věci, které nejsou křesťanské, že mají jiný původ, částečně z perského, z perských náboženství, a že se to netýká tady ani judaismu, ani křesťanství. Dále je zde berlínský badatel Karsten Kolpe, který tvrdil, že vznikají problémy, když se snažíme propojit gnosticismus s perským náboženstvím, protože Reitzenstein se sám zabýval perskými texty, zoroastrismem. To jsou oblasti, které nebyly dobře probádány na začátku 20. století. Kolpe tvrdí, že jsou s tím zkrátka velké, že je tam celá řada problémů, že zde máme tři vysvětlení povahy gnosticismu. A to proto, ale je to velice těžké takto vysvětlovat, protože v té době zkrátka dominovala hebrejská Bible, dominoval křesťanský proud a také filozofické proudy platonického křesťanství. Takže je jasné, že křesťanské a židovské elementy tam byly. Avšak podstata není ani židovská, ani křesťanská, a je to náboženství samo o sobě, to znamená pohanské. Toto byly tři varianty. Když jsem studoval, tak bylo třeba se pro něco rozhodnout. Takže jsem měl na výběr z těchto tří bloku. To byly téměř až náboženské komunity mezi badateli. A opravdu bylo možné dočkat se i velice zlostných reakcí, když jste nebyli citliví, pokud jde o tuto otázku. Jeden z mých učitelů, Hengel Abramovský, řekl, nebo ten mi napsal dopis, kde mi napsal, že jsou to konzervativní myšlenky gnosticismu, že nelze říkat, že gnosticismus je křesťanský, že by to mělo být zakázáno, protože je to zkrátka konzervativní způsob, jakým se křesťané snaží si přivlastnit gnosticismus. Chtějí ho vsáknout do své vlastní náboženské historie. Gospel vycházel z Junga, který tvrdil, že gnosticismus ve skutečnosti je světové náboženství. Steiner, promiňte. A že zkrátka je to světové náboženství, které je pouze spřízněno s křesťanstvím. Avšak tato spřízněnost může být i zanedbatelná. Takže po dlouhou dobu
V 20. století se vedly tyto boje, tato vášnivá debata. Ale když se podíváme na tu novou mapu křesťanství, o které jsem hovořil v první části své přednášky, tak se na to můžeme podívat jinak. Zkrátka, pokud neexistují oddělené bloky křesťanství, judaismus, tak to ani nelze takto podávat. Nemáme zde od sebe jasně oddělená náboženství, ale máme zde svět do 4. století, kde existují velice propustné, flexibilní hranice. Někteří lidé jdou do synagogy v pátek a v sobotu a v neděli jdou na mši křesťanskou. Je to také doba, kdy liturgie Pesachu čerpá volně jak z judaismu, tak z křesťanství. To znamená, v okamžiku, kdy zde máme toto prolínání, tak vlastně ztrácí relevanci otázka, zda je gnosticismus židovský nebo jiný, protože gnosticismus vznikal na pozadí těchto propustných hranic. To znamená, že tam jsou křesťanské prvky, jsou tam i židovské prvky a také pohanské, platonické křesťanství, platonizovaný judaismus. Jsou tam ale také striktně antiplatonistické myšlenky. Barbara Allandová, kterou vidíte na pravém obrázku, například vždycky zdůrazňuje právě ty argumenty antiplatonistické, které nacházíme v některých gnostických textech, například argument, že materiální svět je špatný svět. Hmotný svět je zkrátka druhořady. A že to ale takže tam, že jsou určité rozpory. Ale my tady vidíme, že vůbec nemá smysl hledat odpověď na otázku, zda je gnosticismus takový nebo makový, protože zde máme kontext, kdy toto hnutí vznikalo a byl to kontext propustných hranic. Gnosticismus lidem pomáhal si jasněji uvědomovat podstatu křesťanství a judaismu. A později, až tady později dochází k té jasnější, k tomu oddělení těchto náboženství, ale nikoli v době starověku. Takže pravdu mají vlastně jakoby všichni tři, Friedlander, Harnack, Busset i Reitzenstein. Každý z nich našel charakteristické elementy tohoto náboženského hnutí, které dokázalo do sebe však pojmout hodně prvků z různých entit, které až dnes od sebe odlišujeme, jako křesťanství, judaismus a pohanská náboženství. Avšak v době starověku byla tato náboženství, tyto proudy natolik prostoupené jedno druhým, že zkrátka nelze takto jasně stanovit, z čeho vychází. Gnosticismus, ten byl spíše něco jako mezi tím vším. A právě to nové mapování náboženského světa nám tak umožňuje ukončit tuto dlouhotrvající bitvu mezi badateli. Zkrátka musíme přijmout, že lidé z různých tradic měli pravdu, když říkali, že tam jsou určité prvky toho nebo jiného proudu. A my se tady teď dokážeme podívat na jev gnosticismu spravedlivějším, objektivnějším způsobem. Doufám tedy, že se mi podařilo vám ukázat
novou mapu starověkého náboženského světa a také následky této nové mapy pro interpretaci gnosticismu. Děkuji vám za pozornost.